Hlavní vlakové nádraží v Plzni bylo slavnostně otevřeno a od pátku 5. ledna už hala s pokladnami a další zázemí slouží cestujícím. Památkově chráněný objekt prochází velkými opravami od jara 2021 a pro veřejnost to znamenalo řadu omezení. Tohle je takové zakončení těch velkých investic. Tím úplně zásadním bylo, že město Plzeň investovalo do terminálu autobusového, že jsme zajistili dokonalý přestup mezi vlaky a autobusy. A co dělá kraj, tak my se snažíme zmodernizovat všechny vlaky. A v letošním a příštím roce už poslední staré vlaky zmizí a budou tady už všechny nové. Po téměř 3 letech se tedy cestující mohli vrátit do hlavní budovy, kde jsou moderní pokladny, eskalátory a také informační tabule. Slavnostního otevření se zúčastnili zástupci správy železnic, města, kraje i vlády. Ta rekonstruovaná budova bude sloužit veřejnosti i s ohledem na to, jaké počasí očekáváme v následujících dnech. Je to podle mého soudu důležitá zpráva. Poslední úpravy a práce pak dokončíme v následujících měsících. Ta rekonstrukce se vyžádala celkem 1 miliardu korun. Myslím si, že zde došlo k radikální obnově toho, co tady částečně chybělo, to znamená bezbariérovost. Dále ten komfort je umocněn i tepelnými clonami, čili i dnes už cítíme, že zde mnohem lépe. Dalším významným prvkem je informovanost. Informační zařízení jsou čím dál důležitější, lidi chtějí hned mít tu informaci a rovnou jít na vlak. Nově opravená budova nabízí zázemí dopravcům, včetně nocležen pro zaměstnance, ale především komfort pro cestující. Přibylo komerčních prostor, občerstvení, opravené jsou toalety a celé nádraží působí čistě a bezpečně. Tak Plzeňský kraj modernizuje vlaky, i v tom letošním roce nás čeká spousta nových modernizovaných vozů, které vjedou na kole, ale samozřejmě pokud někam jedete, tak chcete dorazit do toho komfortního prostředí a jsem moc rád, že právě ta nová rekonstrukce hlavní budovy hlavního nádraží v Plzni tomu přispěje a že se to určitě stane atraktivnější pro spoustu lidí. V současné době je veřejnosti otevřené přízemí nádražní budovy, toalety v prvním patře a několik provozoven občerstvení. S kompletním dokončením prací a zpřístupněním všech prostor se počítá během jara. Také letos se na zahájení tříkrálové sbírky sešli nejvyšší představitelé Plzeňského kraje, města Plzně a biskupství, aby se převlékli za tři krále a podpořili sbírku peněz pro charitu. VIP tříkrálové se v pátek ráno sešli na úřadu Plzeňského kraje, kde sladili hlasivky. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Já jsem podruhé mohl být i Baltazarem při zahájení té tříkrálové sbírky. To je ve spolupráci s biskupstvím plzeňským a městem Plzeň a nesmírně si toho vážím. Těšili jsme se na to, ať už s otcem biskupem, s panem primátorem, už půl roku jsme to připravovali a zase jsme se těšili na to, že budeme moci přispět dobré věci tím, že budeme jedni z těch, kteří právě zahajují ty tříkrálovou sbírku na území Plzeňského kraje. Celá tříkrálová sbírka potrvá až do 14. ledna a ve městech a obcích na západě Čech budou chodit stovky koledníků. Pro koho jsou vlastně vybrané peníze určené? Jedna je, která podporuje charitu jako celek, ale potom jsou zcela konkrétní projekty tady u nás v Plzni a okolí a my to máme pro službu matky s dětmi. Samostatné matky, které potřebují podporu. Potom to jsou seniorské domy, které charita provozuje a jsou to také lidé, kteří jsou na okraji společnosti a je tady naděje, že můžeme se vtáhnout, aby nebyli těmi, kteří nemají šanci, ale aby tu šanci právě skrze toto dostali. Tři králové v podání hejtmana, primátora a biskupa malovali tradiční požehnání K+M+B a vybírali peníze na úřadech, ve velkých firmách, ale také od kolemjdoucích nebo dalších dárců. A my taky vystupujem a nový rok vám vinčujem. Co by lidem, kteří koledníkům otevřeli nebo ještě otevřou dveře, vzkázal plzeňský biskup? Já jim nejprve děkuji, že otevřou. To je to první, je to to znamení nejenom otevřených dveří, ale otevřeného srdce. Potom bych byl rád, aby to byli lidé, kteří skrze to setkání v sobě otevřou naději pro dobro, které je silnější než zlo. A pak bych jim poděkoval za to, že přispějou na věci, ve kterých se snažíme společně pomáhat. V loni se při tříkrálové sbírce v Plzeňském a Karlovarském kraji vybralo 6,8 milionů korun a padl tak dosavadní rekord. Všichni, kteří se na sbírce letos podílí, proto doufají, že se i tuto hranici podaří překonat. A nový rok vám vinčuju.